Takže, tak můžem. Dobrý den, jsem Karel Brejcha. Jsi třikrát přišel, Přišel jsem, zkucal jsem začal asi minulou sezónu, před rokem. Přišel jsem z výborného týmu Baltispora. A teď jsem tady velice spokojený a teď vám tady zaspívám. Dobrý platový podmínky. Výborný platový podmínky. Teď vám tady zaspívám jednu takový úryvek, možná i od dnešní doby. No. To už je nebude bavit. Takže. Chodím po Broadway, hladou se má tam. Chodím po Broadway, hladou se má tam. Chodím po Broadway, hladou se má tam. Yo, yo, yupi, yupi, yo. Yo, yo, yupi, yupi, yo. Sing yo, yo, yupi. Yo, yo, yupi. Sing yo, yo, yupi, yupi, yo.